Takže čau lidi, já vás vítám u takového prvního videjka na našem kanále, který mám společný se Semtexem, že? Ahoj. Jo, ahoj. Vítám tě. Já tebe taky. No a toto je takové první videjko, jenom takové narychlo ze Vietkongu. Už jsi tady? Já jo? Ne, ještě v chvilku. 3300 kilobajtů. Já že jsi chtěl říct 3300 klobás. Už jsem to načítal, dobrá. Dobré, Ne, dobré. mě to zmizlo. Tak Vietkong nebo US? Určitě Vietkong. Dobře, a dám si kulometčík. Tady to. To je dobrá zbraň. Kamanu. Dobré. Kámo, mě nedáš. No, jenom abyste byli fakt informováni, tak já už ten Vietkong hraju nějaký ten pátek a tady Semtex je takovej nováček, takže to vysvětluje jakože můj skill a jeho skill, jo. Jenom Poticho. Počkej, jdu za tebou, jsem za tebou, Jo, čekaj. kde jsi? Tady. Oh. Ježiš, já tě vysvobodím. Au, je po mně. No a toto bude takové nějaké narychlo videjko, jenom prostě udělané. A já si zapnu stopky, klidně, zapnu si stopky. Nevím, kde jsi. Já taky ne, Aha. to si to nezajímá, časovač. A dáme si to... A je po mně znova. A jak se tady člověk může hýbat? Tyše, jo dobré. Tady časovač. A po mně znova. To je teda skill, to ti řeknu. Co? To je teda skill, ale. Ježiš, ještě jsem se nerozehrál. Tak toto bude ale jenom takové rychlé videjko. No ne ty, ale já. Kolik máš? 3krát jsem umřel 0 zabití. Jasné. Vidím to. Takže... Co si ty myslíš o Vietkongu, Štěpo? 4krát. Nevím, je to takové. Je taková nepěkná hra. Taková moc brutální. No, taková asi +3. Fakt tyše. Kdybych to měl bodovat, tak bych dal 7 bodů z 10. Jo. No... Vietkong je zase... Já bych bodoval... Je to totiž hra mého mládí. Stejně jako GTAčko, takže já bych bodoval... Fuj, to se mi kůšlo. Zabil jsem jednoho amíka. No máme si to puslo. Au. Je po mně. Je to možné, jestli to sem tam bude tady půsať, už jsme se načetli. Je to celkem hodně možné. Já se podívám, jestli vůbec nahráváme. No vlastně nepodívám. Takže jestli to nebudeme nahrávat, anebo tak jo, podívám se, jo, nahráváme, to je dobře. Ne. Dobré. Fakt tyše. Au, je po mně. Takže řeknu ti moje skóre. Ano. Zabití 1, smrtí 6. Hustý. Podív se i na moje, já nemám čas, já musím zabíjet. Zabití 0, smrtí 4. Haha. Tak, teďka ho dám. Mám větší ping než ty. Já mám menší ping než ty? Ty máš 54 ping, já mám 56. Dobře, mám 1 kill. Mám Teď 2 mám- killy? Ne? Ale mě to vůbec neseká. Jo, mám 2 killy. Kde jsi? Hej, fakt, ty jsi strát. No, takže tady už se skill projevuje. Ale samozřejmě je to taky v tom, že já jako už to znám naspaměť a tady Štěpa prostě neví, kde je Vietkong Vlajka. Co? Neříkej mým jménem. To vystřihnu. Sorry. Takže dobře.
A dobré, nech to tak, kašli na to. Ne, dobré. Já to vystřihnu a tady... Nic nestříhaj. Au, je po mně. No to je asi taky. Se budeme hodně přeříkat. Takže aby jsme si byli vyrovnaní, já vám taky řeknu své jméno. Nic nemusíš říkat. Já si stejně časem přeřeknu. Tak dobře, Štěpa se v příštím videu nebo ještě v tomto. Ticho. Přeřekne. Semtek jsem chtěl říct. To už je moc zastaralá přezdívka. Měl bychom si vymyslet novou, co? Já mám taky Je zase po mně. Já mám taky Tak co? Eldesta 1000 roků starého. No já Jdeme mám... si přiřadit nové přezdívky. Jasně. Nestojí řeč. Takže... Tobě já bych dal přezdívku... Indiánský šíp. Američan. Ty budeš ze zdi chcel. Co? Nebo ze zdi sral. Nebo do zdi chcel. Nebo Přes zeď blul. přes zeď chcel. Hej, No. to je... To je jako tady opravdu... To je... To je strašná moto. Jo je. A hlavně jsou to strašní Američani. Tak co, půjdeme Hej. Američanom? Ne. Dobře. Challenge, každý aspoň 5 kilů. Ne? Dobře, já Accepted. Co? Fakt. Já mám 2. Challenge accepted. Já mám pořád jeden. A máme na to ještě, řekni ti to přesně, 5 minut a 4 sekundy, než mi zazvoní budík. Tak to jsem lidově řečeno v prdeli. Asi tak. A mi se to zase kuslo. A co? Děláš si srandu? Ano, dělám. Děláš si srandu? Co to bylo? Ne, mně se to kuslo. A nevím, jestli to nahrávám. Ty máš slaboučký komp. No, mám. A nelíbí se mi to, jak se mi to kuslo. Dobré. Takže celkem se mi to kuslo. Dobré, nahráváme. Cože? Zase mě zabil. To není možné. To řití, že to Takže nebylo. zase se mi to kuslo, já jsem to přeskočil. To jistotu. Ne, dobré. Tak, a teďka jsem na mém oblíbeném místě, na kterém sice moc dlouho nevydržím, ale je tu. Co ta přezdívka? Zabiják žraloků. Já nezabijím žraloky. Oj. Au. A to jsem nedal ani jeden kill. To jsou sráči. To si ty za mnou. Ne, tady jsi. Hej, jako. Hej, podívej se, kolikrát jsem už umřel. To není normální, já už jsem umřel 18krát. Já 16krát. Já si myslím, že už to pomalu bude i 5 minut. No, Je to smutné, že nás nenechají ani vyhrát. By si mě taky nechal, kdyby nechali oni no nás. tady Američani zakempení v tunelu, paráda, nikdo si ji nevšimne až teďka. Je. Promiň! Nás. Jau! To je sráč. Dobře. Mně to nevadí. Co je? A nic, zrovna jsem umřel. Ale to už je mě tak nějakým zvykem. Oj. Hej, já už mám 2 killy, ty vole. Tady si myslíš, že je nenápadný? Kde jsem vzal 2 killy? Já už mám 3. Já už mám 4, ne, já mám pořád 2. Aha, to jsem zabil svého.
4, já mám 4. Že bych to ještě dal? Ty jsi žít. Kolik už je? Nevím, máme ještě... Minutu 28. To už asi nedám, dobře. No, tak... Tak zase polovinu z toho já jsem tady... Víš co, ale tady jde vidět ten skill, ty jsi tady celou dobu hrál bez lagů, mně se to tady 3krát kůslo, to jsem mimochodem vystřihl. A... A nemá chruj. Víc skillů než ty. Takže tady jde vidět ten skill prostě. Jo, třetí. Třetí kill. Gratulace, vysoká. Hej, Gratulka. máme stejně smrtí. Ratata. Dobré. Pěkně. Jsem se vloupal do Amerikánců. Ty jsi chlapeček zlobivej. Jež mám 4 killy. Hustý. Já už bych taky mohl mít těch 5. Jo, mám 5. Jo, já mám 5 killů. A ty si chcípnul. Jo, ale mám 5 killů. Kolik mi ještě zbývá? Nevím, ale... už to Času? dal. Dal jsem to určitě. Jo? Dobrý. Kdyby už to zvonilo. Tady jde vidět ten skill. Jsem začátečník, hraju to nějakou tu hodinu. No. Tak víš co, já jsem ale zase to... Už mi zvoní mobil. OK. Ale já těch 5 kg musím dát. Cože? Automatické vyrovnávání. Mám 5 kg. No, jistě. Ne, to se nepočítá vlastní. Máš Ale 4. jako to se nepočítá vlastní jako díl. To je nuda. To je nuda, já vypadávám z toho serveru. Jako... Takže končíme zřejmě. Takže končíme. Takže toto byla krátké video. Jo, 6 kill. Pěkně. Dobře, takže toto bylo krátké video o tom, jakože rozjíždíme náš společný kanál. A co bys k tomu řekl ty? Já bych tomu řekl. Mám rád mléko. Já taky. Mléko je To velmi stačí, zdravé. ne? Jo, To stačí. Mléko je velmi zdravé. Neroste po něm chrup, ale... Ale dobře, nebudeme se vyjadřovat. Tak prostě zdar.